Ohebné smartfony se stanou v budoucnu zaručeně novou třídou telefonů, která bude žít po boku našich stávajících skleněných placek. Nicméně, zatím jsou ohebné telefony často tak trochu neodladěné verze telefonů, které mají obrovský potenciál. A tenhle dojem mám po pár dnech používání stále lehce i z Huawei Mate XS. Toho nejdražšího a dost možná podle mě toho nejzajímavějšího ohebného telefonu, co jsem zatím používal. Takže pojďme využít příležitosti a nechte mě vyprávět, jak mi Mate změnil lehce názor na ohebné telefony. Ale ještě předtím si vlastně musíme popovídat o Volt Hub Enterprise, sponzorovi tohoto videa. Tato powerbanka má kapacitu 20 000 mAh a pomocí USB-C dokáže dobíjet bez problémů notebook až 100W rychlostí. Plus tu jsou ještě dvě rychlá USB-A a samotnou powerbanku dobijete z 0 na 100 za hodinku a půl. Odkaz dole v popisku. Možná to víte, možná ne, možná jste už viděli, ale nedávno jsem dělal recenzi na Galaxy Z Flip, moderní pojetí Včka, a označil jsem ho jako nejlepší a hlavně nejvýhodnější ohebný telefon současnosti. Za čímž si pořád stojím. Pokud chcete frajeřit s ohebným displejem, měl by být Flip na vašem seznamu na prvním místě. Je pořád nejlépe odladěný, relativně levný a má nejmodernější technologii displeje i pantu. Nicméně, nakonec mám osobně po skutečně jen pár dnech krátkého seznamování možná radši Mate XS za 60 000 korun. Má to velice prostý důvod. Mate se používá mnohem snadněji jako běžný telefon. Když ho necháte složený, máte před sebou zkrátka jen 6,6-palcový OLED display s velice tenkými rámečky všude dokola a bez průstřelů či jiných hloupostí. Není to ten nejkrásnější display, ale vypadá dostatečně dobře. A v ruce není telefon ani zas tak těžký. Tedy těžký je, hodně, 300 gramů, ale ku podivu to nebylo v ruce tak špatné, aby mi váha vyloženě vadila. Ani tloušťka není nijak nepříjemná. Mate se mi v takhle složeném stavu fakt líbí a používal se relativně pohodlně. Neměl jsem strach telefon vytahovat z kapsy a používat jej jednou rukou, na rozdíl od Galaxy Z Flip. Nejen díky té hmotnosti působí Mate bytelně. Plus s našímu používání pomáhá také dobře odladěné MIUI 10 s pár funkcemi navíc, které se hodí, pokud displej rozložíte. A vhod přijde i úžasná čtečka otisků na boku. A já vím, ještě jsem nemluvil o tom ohýbání, ale vydržte. Nejdřív chci dopovědět zbytek. Zkrátka, pocitově, softwarově i hardwarově je Mate vlajka. Kirin 995G, 8/512 GB paměti, baterka by mohla být pravda větší, ale 4500 mAh není pořád úplně málo a alespoň 55W nabíjení potěší. Trochu rozpačitý jsem ovšem z foťáků. Ten hlavní 40-megapixelový už dobře známe a fotí stále skvělé fotky, ale širokouhlý má zde jen 16 megapixelů a často u něj blbne vyvážení bílé. Celkově jsem u této dvojce narážel občas na studenější tóny fotek a barvy byly sem tam takové vybledlé. Stávalo se to však jen vzácně a jelikož neměl můj kus ještě finální software, dávám to za vinu jemu. I tak je však Shiro výrazně měkčí a fotky z něj se mi tolik nelíbí. Mate 30 Pro tohle skutečně není. Ten 8-megapixelový teleobjektiv s trojnásobným optickým zoomem a pětinásobným hybridním je však stále výborný. Zoom Huawei zvládá podle mě dost možná nejlépe a pořád mě překvapuje, jak super fotky můžete z teleobjektivu v dnešní době dostat. Navíc je podle mě to rozmezí 3 až 10-násobný zoom nejužitečnější, takže P40 Pro může hodně zabodovat. Ale nesmím ještě zapomenout na TOF senzor. Tak, nezapomněl jsem a jdeme dál. Celkově zkrátka jako běžný telefon je Mate XS bezva. A to je ta jeho výhoda, to se nedá říct o všech ohebných telefonech. Abyste mohli Z Flip či Motorola Razr pořádně používat, musíte vždycky ohnout displej. To samé platí u Galaxy Fold, který má ten hloupě mrňavý, stěží použitelný externí displej mezi obřími rámečky. U Huawei je ta ohebná konstrukce nejméně na obtíž. Asi poprvé v ničem nepřekáží a zároveň nejvíce šetříte ten displej. To se mi líbí. Ale je tu háček, a to ten samotný pan, když už začnete telefon rozkládat. Tady mám pár výhrad. Celé to funguje tak, že na zádech pod foťáky najdete tlačítko, které zmáčknete, to vymrští displej a vy jej pak docvaknete manuálně do rovné polohy, čímž dostanete 8-palcový panel. S tím nemám problém. Poslechněte si ale, když ten telefon ohýbáte. Tohle nezní jako ultra drahý telefon. Tohle zní jako kdyby se něco rozbilo, nebo byl písek uvnitř pantu. Hned při prvním rozložení displeje mě tyhle zvuky zarazily. Vážně to nepřidává na kvalitním dojmu a celkově působí pant křehce. Žádný ohebný telefon, co jsem zatím měl v ruce, nedělal podobné zvuky a panty se mi zdály vždy také bytelnější než zde.
Rozložení obrazu a přepínání dvou různých zobrazení aplikací pro větší a menší displej funguje znamenitě a dotyková vrstva funguje také bez potíží. Jen to samotné ohýbání nedodalo nikdy moc jistoty v kvalitu výrobku. A pak je tu ten samotný plastový displej. Upřímně mi přišel na omak tvrdší než u Galaxy Z Flip a škrábanec na něm nebyl ani jeden, kéž bych to samé mohl říct o Samsungu. A to jsem s Matem na rozdíl od Flipu nezacházel jak v rukavičkách. Zkrátka mám u Huawei větší důvěru v odolnost panelu. Jelikož pod tím plastem ale chybí sklo, jako u Flipu, které obraz vypíná, tak u Mateu mě často rušily různé nedokonalosti obrazu, takové ty hrbolky a vrásky v displeji. Plus je tu ta rýha v půlce panelu, která je opravdu hodně výrazná na pohled i na omak. Avšak nevadila mi ani zdaleka tolik jako u Z Flipu, jelikož jsem přes ní moc často prstem nepřejížděl a z přímého pohledu ji nevidíte. Hlavně musím také zdůraznit, že na rozdíl od Flipu si mě musel Mate nejprve získat. Včka jsem měl vždycky rád, ale konstrukce Huawei mi přišla od začátku jako nejméně praktická. Ať už položíte telefon jakkoliv na stůl, vždycky bude ležet na tom měkkém plastovém displeji. To se mi prostě nelíbí. Radši bych měl hybrida Mateu a Galaxy Fold. Ve složeném stavu chci vnější sekundární displej s tenkými rámečky a la Mate a větší ohebný displej by byl hezky schovaný a la Fold. Nicméně, moje oblíbené nicméně, jsem si na Mate XS hrozně rychle zvykl. Musím říct, že těch pár dní dost překopalo můj zarytý postoj, že Včka jsou nejlepší ohebné telefony. Mate se mi zalíbil a díky téhle konstrukci vznikne po rozložení vždycky na pravé straně takové madlo, jako měly vždy tablety Lenovo Yoga či některé čtečky knih, což je neskutečně pohodlné na dlouhodobé čtení a držení tohoto osmipalcového tabletu. Plus lze zadní stranu využít ve složeném stavu jako pořádný hledáček pro selfie fotky i videa. Nečekal jsem, jak moc si ten čas strávený s Matem XS užiju. Je to super telefon, ten pant ve mně nebudí důvěru. Při ohýbání jsem měl vždy pocit, že telefon praská vejpůl. A fakt, že telefon vždycky leží na měkkém plastovém displeji, se mi taky nelíbí. A pak je tu ještě ta šílená cena. 60 000 korun. A to jsem se ani nedostal k tomu, že tu nejsou už Google služby a aplikace. To je téma na samostatné video. Tady už je hold sám Huawei s jeho App Gallery. A upřímně není podle mě problém chybějící Google a jeho aplikace. Problém je, že tu není obchod Play a jeho zázemí aplikací třetích stran od ostatních vývojářů. Na běžné aplikace jako iDOS, Spotify, OneDrive, Instagram a nespočet dalších u Huawei letos zapomeňte. A obcházet aplikace pomocí nedokonalých APK, což sebou nese řadu mínusů i rizik, není úplně vhodné řešení. Obzvláště u produktů za 60 000 korun. Byť Huawei prý může v případě zrušení banů ze strany Ameriky rychlou aktualizací vše od Google nahrát, ale to se fakt v dohledné době nestane. Nemluvě o tom, že i kdyby tu ten Google byl, tak podle mě tenhle telefon v téhle podobě fakt za 60 000 nestojí. Pořád bych za svoje peníze raději koupil odladěnější, modernější a levnější Galaxy Z Flip a udělal bych s ním stejnou parádu. Stále bych ale pokukoval po Mateu a čekal bych, až přijde jeho lepší verze. Kdyby byl ten displej alespoň odolný na škrábance podobně jako sklo a zbytek konstrukce by se klidně nezměnil, tak by šlo o můj nejoblíbenější ohebný telefon. No a tady to máte. Stačilo pár dní a můj pohled na Mate a podobné ohebné telefony rozkládající se na tablet se dost pozměnil. Upozorňuji ještě jednou, že tohle nebyla žádná recenze. Nebylo to ani v názvu videa. Foťáky jsem používal jen zběžně. Nemám tušení, jak dlouho baterka vydrží a nepoužíval jsem telefon ani zdaleka dostatečně dlouho, aby se možná projevily další jeho neduhy nebo naopak přednosti. Minimálně jsem nemusel řešit díky přetáhnutí aplikací ze staršího telefonu ten problém s dostupností aplikací, který by byl třeba u lidí přecházející z iPhoneu mnohem větší. Nebo kdybych si chtěl stáhnout jen nějakou novou aplikaci, kterou jsem zrovna neměl v předchozím mobilu. To všechno jsou závažné potíže. Ještě jednou, obzvláště u mobilu za 60 000 korun. Proto berte tohle video vážně jen jako postřehy. A spíše jsem vám chtěl jen povykládat, jak mě tenhle telefon dokázal změnit. Že tento typ konstrukce nakonec už tak moc nezavrhuji. Fold s tím externím minidisplejem a obřím nočem mě nedokázal přesvědčit, že bych měl chtít hned teď telefon rozkládající se na tablet. Mate XS ano. A to je podle mě velký úspěch. A s touhle bombou se už vážně končím. Ne, vlastně ještě. Přemýšlím, že kdybych náhodou sehnal nějaký telefon Huawei na dlouhodobé testování, tak bych zkusil takový experiment. A používal bych ho třeba 2 týdny, možná díl, jako můj hlavní telefon a používal bych čistě jen App Gallery. Nic od Google. Schválně, jak by to šlo? Co je na to? Zájem? Nezájem? Asi spíš nezájem, ale nápad to byl.
A tohle není chlast nebo něco podobného. Vždycky tam mám čaj. Nebo vodu. Někdo se ptal v komentářích. To tam asi nedávej. Ne.